Hodina, že? Jsme domluveni, že ve 7:45 All Time bude končit, protože pokračuje další program dnešního večera, tak já bych chtěla ještě jednou pozdravit paní Pilátovou do Brazílie. Jsem moc ráda, že jsme se dnes potkali a ještě mám jednu takovou úplně z brusu novinku. Chtěla bych
říct, že tím, jak jsme se, nebo jak jste se potkali s Ivankou Plíhalovou, dlouholetou redaktorkou Českého rozhlasu Olomouc, dnes už to nedělá, ale má tam teda ty kontakty, tak vlastně přišla na to, že pravděpodobně 3. prosince se ještě domluvíme a že by bylo výborné s vámi natočit takový pořad, který se jmenuje Větrník a je velice poslouchaný a oblíbený v Českém rozhlase. Jestli jste pro? No, já jsem určitě pro, protože Větrník už dlouho poslouchám, mám jsem častá posluchačka, tak to by pro mě byla obrovská čest. Takže se domluvíme na hodině a jinak, pokud teda dostanete tu letenku a 3. už budete v České republice, tak by to bylo. Já bych ještě jednou všem poděkovala. Už se asi nebudeme znovu do Brazílie loučit, bude poslední písnička, to tak vidím, nebo poslední dvě, podle toho, jak moc zatleskáte. A budeme končit. Přeju vám hezký zbytek večera a přijďte na další akce našeho festivalu a hlavně si přečtete něco od Markéty Pilátové. Není to jednoduché čtení, ale rozhodně se to vyplatí, je to výborné. Every day.